Ahoj, zdravím vás, milí přátelé knižního banketu. Jsem ráda, že jste si zapli tohle video, protože teď budu mluvit o knížkách, které jsem přečetla za měsíc únor. A tentokrát, na rozdíl od těch předchozích videí, těch knížek je podstatně víc než audioknih. Knih jsem v únoru přečetla celkem 7. Dvě z nich jsou komiksy a dvě takové populárně naučné zajímavé knížky. Takže věřím, že v tomhle videu si určitě najdete něco, co vás zaujme a třeba si taky budete chtít přečíst. Dejte mi potom vědět do komentářů, kterou z těchto knih jste taky četli. Teď už můžeme jít na první z nich. A tou je Kdo se bojí smrti. Nnedi Okorafor možná znáte, pokud jste na Goodreads, kde jste chytli její novelu Binti, která získala ceny Hugo Nebula. Host u nás jako první představil tuhletu knížku. Hlavní hrdinkou je dívka, on je Sonwu, kterou sledujeme od doby jejího početí až po závěrečné události, které nastaly ve věku zhruba jejich 20 let. Tahle ta knížka stojí hodně na afrických reálích, ale má to být buď to Afrika vzdálené budoucnosti, takové post-apo, které o našem současném světě vůbec nic neví. No a nebo si to prostě představte jako úplně nový fantasy svět, který trošku připomíná naši Afriku. A to včetně některých zvyklostí, takže se tam potkáváme se dvěma rasami, nazvěme zjednodušeně černí a bílí. Onie Sonwu je míšenka a proto je nějakým způsobem špatná, protože se počítá s tím, že vznikla ze znásilnění, automaticky je u lidí zapsaná jako ta zlá. A má to v životě fakt těžké. Tuhletu knížku bych rozdělila na dvě části. První z nich, kdy ta Onie Sonwu dospívá, prochází si útrapami teenage věku v civilizaci, která dívkám úplně nepřeje a ona navíc objevuje svoje nové magické vlohy. A učitel ji nechce právě proto, že je dívka, ani ne tak proto, že je míšenka. Ta je nesmírně zajímavá. Ta první půlka mě fakt hrozně moc bavila. Ale problém s touto knihou jsem měla v její druhé polovině. Jde tam o to, že dívka se spolu se svým partnerem a několika kamarádkami a jejím partnerem vydává na dlouhou cestu přes poušť, aby tam vykonala to, o co v celé knize jde. Potíž je v tom, že ty kamarádky mi tam připadaly jako totálně navíc, jako něco, co může způsobit jenom další nějaké epizodky drobné, které ji odvádějí od té hlavní linie a bylo to hrozně zdlouhavé a v podstatě bych klidně 100 stran té druhé poloviny knížky bez problémů vyškrtala a nemám pocit, že by mi tam něco chybělo. Tahle ta knížka tedy je zajímavá, ale nedostatečně. Co je na ní hrozně silné, je právě ta atmosféra a vůbec to zobrazení toho světa. Ona se může zdát, že je hrozně drsná, ale ona ve své podstatě odpovídá soudobé Africe a to je na tom to smutný a zároveň to silný. Takže pokud se nebojíte trochy krveprolití a znásilňování a kamenování a dalších podobných činností, tuhle knížku klidně zkuste. Ale upozorňuji, není úplně pro slabší povahy. Jako druhou tady mám knihu Mona Lisa Virus od německého autora Tibora Rode. Rodeho? Asi? Od německého autora Tibora Rodeho. Tuhletu knížku jsem získala ve spolupráci s knihami Dobrovský, nicméně nečekejte, že jenom kvůli tomu, že jsem ji získala jako recenzák, bych ji nějakým způsobem šetřila. Tahle ta kniha se snaží přiblížit Dano Brownovi. V této knize se toho stane spoustu naraz. Začnou hromadně vymírat včely, jsou uneseny americké královny krásy, ty se postupně objevují znetvořené plastickým chirurgem a do toho ještě vyletí do vzduchu věž radnice v nějakém německém městě. Je zničená freska někde v Itálii a hlavní postavě této knihy se ztratí dcera. Do toho se objeví počítačový virus, právě Mona Lisa virus, který mění všechny fotografie obličejů ve zrůdy. Teďka je otázkou, jak této šlamastiky ven. Hlavní postavou je tedy bostonská doktorka, která se zabývá krásou, Helen Morganová. Ta se tedy vydává do Evropy, aby pátrala po své dceři a po velkém počítačovém magnátovi, který nejspíše spustil tento virus. Sama ovšem jako bývalá modelka je dost hezká, což v jejím případě by mohlo být mírně kontraproduktivní, ale ona je i zatraceně chytrá, uvědomuje si některé věci, které třeba jiní lidé ne, trošku vnímá jiným způsobem a je i svým způsobem dost zajímavá. Co však na této knize je výrazně slabší než třeba v knihách právě zmíněného Dana Browna, je to, že tahle obsahuje i jistý podíl nevysvětlitelných, paranormálních jakýchsi takových jevů, takže není úplně stoprocentně vědecky založená. Druhou věcí obsahuje několik takových momentů, kdy si řeknete jako fakt,
Příkladem je třeba situace, kdy brazilský chovatel včel začne americkému agentovi FBI vysvětlovat, jak je to se zlatým řezem. To byl moment, kdy jsem si říkala, že možná k tomuto vysvětlení potřebnému pro další děj v knize mohlo dojít i trošku jiným způsobem. Nicméně, i přes tyto drobné zádrhele, pro mě Monalisa Virus byla vlastně příjemným překvapením. Četlo se to opravdu hezky. Když si odmyslíte právě několik těch momentů, které byste asi u Dana Browna nenašli, fakt to jako není Dan Brown, je to slabší, není to tak strhující, ale pořád, jakože dost dobrý. Takže děkuji knihám Dobrovský za tento kousek. A pokud máte obavu, že knihy Omega, že tam budou chyby, hele, není to tak zlý. Na začátku je zhruba jedna chyba na 100 stran, to se dá. V posledních 50 stranách už zjevně technický redaktor spěchal, takže jsou tam i nějaké typografické chybky, ale fakt to není hrůza. Takže za mě spíš doporučení. Je to překvapivé, ale jo, doporučení. No a po těchto dvou náročných dílech to chtělo zase nějakou oddechovku, takže tady mám 7. díl Negimy. Náš 10letý čaroděj, který učí na dívčí škole, se rozhodl, že se naučí i nějaké bojové umění, protože v té minulé knize dostal trošku na prdel, takže potřebuje vylepšit své schopnosti, až stal se žákem jedné ze svých studentek, čínské mistryně všemožných bojových umění. Takže trénuje a dostává se před důležité rozhodnutí, jestli se stane klasickým mágem, který používá svoji družinu na to, aby odrážela útoky, anebo jestli se stane bojovým mágem, tedy že on sám bude zasahovat do boje, nejenom stát někde v pozadí a vysílat kouzla. A celá kniha končí takhle na krásném ostrově, kam se celá, nebo skoro celá třída vydává, aby si tam odpočinula, a on tedy prohlubuje své přátelství s jeho hlavní a nejdůležitější přítelkyní, průvodkyní po tomto japonském světě. Takže prostě je to další díl ze série, pokud neznáte ty předchozí, v podstatě nic jste se nedozvěděli, a jestli vás to k něčemu nalákalo, stejně musíte začít od prvního dílu, takže pardon. No a nebyla bych to já, abych si od knih Dobrovský nevyžádala také tuto knihu, Geekův rok. Byla jsem na ní fakt hodně zvědavá, protože ona graficky vypadá fakt nádherně. Schválně se podívejte na ty infografiky, kterými je celá kniha vybavena. Plánem této knihy bylo ke každému dni roku najít nějakou událost. Někdo se narodil, vyšla kniha, byla premiéra nějakého kultovního filmu, případně i některé z filmových postav, literárních, měly svá výročí, případně i nějaké úmrtí. V tomto je ten koncept zajímavý. Nicméně občas se vedle sebe objeví dosti podivné souvislosti, takže nějaká úmrtí, začátek první světové války a zároveň některá ta hesla jsou fakt jako perfektně zpracovaná, zejména ta filmová, protože autor sám je prostě fanouškem filmu, napsal i několik knih jako biografií známých režisérů, ale v čem třeba si není úplně jistý v kramflecích je právě ta literatura, která by měla zajímat nás. A tam teda v těchto heslech, jako tři řádky o Neilu Gaimanovi, pro nás fanoušky je to málo. Největší potíží této knihy je ale fakt, že ona si hraje na Bibli geeků, což vlastně není. Informace, které tam jsou podané, jsou příliš stručné. A tahle ta kniha vám může pomoct hledatak k tomu, že některá hesla, která tam najdete, jsou prostě příliš stručně zpracovaná a vy půjdete a najdete si je na tom Google. Což je přesně to, co by udělal geek. Pokud to ovšem neuděláte, je to prostě jenom stručný přehled toho, co by vás tak zhruba mohlo zajímat. Proto tuhle tu knihu rozhodně bych nerada označovala za nějakou extra super eňňňňňo boží. Ona je spíš takovým rádcem pro začínající geeky, anebo jejich rodiče, aby se dozvěděli o tom světě, co třeba jejich potomek, co ho zajímá. Jinak je tam průlet opravdu vším, knihy, hry, seriály, manga, anime, všechno možné dohromady. V tomhle je to fakt zajímavý, ale prostě není to vyčerpávající, ani zdaleka ne. Zároveň jsem tam minimálně v jednom místě našla chybku. Jedna chybka je už i v původním díle, něco málo tam vzniklo překladem. Ten překlad je opravdu hodně kostrbatý, chtělo by to, aby si tuhle tu knížku ještě před vydáním přečetl někdo, kdo fakt ví, o čem mluví, protože ty korektury, které tam byly provedené, nebyly k dobrému. A tady teda je škoda, že tahle ta krásná knížka nedostala trošku víc práce. Vidíte? A to je to recenzák. A jenom nechválím, prostě uvědomuji si slabiny této knihy, mohla být udělaná lépe, je to strašná škoda. Takže je zajímavá, ale fakt asi jenom pro hodně skalní fanoušky anebo právě ty začínající geeky a jejich rodiče. Zpátky do temnoty. Je tady Vězněná.
což je předchozí kniha Pavla Renčína, kterou jsem začala číst, protože se blížil Book Club s Pavlem Renčínem, který ovšem byl od té jeho druhé knize O klubu vrahu. Takže jsem si říkala, že bych si tuhle knížku přečetla ještě předtím, těsně jsem to nestihla. Nevadí. V této knize se Pavel Renčín přehoupl postupně z toho stavu fantasy spisovatele do spisovatele thrillerů. Klub vrahů je knížka vyloženě už jenom thrillerová, to předchozí bylo spíš fantasy, tahle ta kniha stojí na pomezí. Je založená na skutečné události člověka, který v 60. letech převáděl jiné lidi za hranice, prostě kvůli komunistům. Bohužel spoustu ze svých klientů nepřevedl přes hranice, nýbrž bestiálně zavraždil. A to se přihodí i hlavní postavě této knihy, malé Máje, která tedy má po cestě přes hranice zemřít, ovšem nestane se tak, a místo toho se z ní stane hračka, oběť, vězněná dívka, kterou mučí tento sadistický napůl démon. Nebudu víc prozrazovat. Je tam ještě druhá dějová linie a je hrozně zajímavé, jakým způsobem se tyto dvě linky protnou. To byl v podstatě od začátku velká záhada, protože ta jedna linie se odehrává v 60. letech, zatímco ta druhá je víceméně současná. A dlouho nemáme tušení, jakým způsobem se tyhle ty dvě linky protnou. K čemuž dojde? Ale bohužel k tomu nedojde úplně na konci. Dojde k tomu třeba 30 stran před koncem. Takže to grande finále vlastně není v úplném závěru knihy, což je podle mě její jedinou slabinou. Jinak je to naprosto geniální čtení, opravdu napínavé. A já jsem ráda, že jsem si tu knihu přečetla a můžu vám ji vřele doporučit. Jako vždycky, písemné recenze všeho možného najdete dole v popisku tohoto videa. Včetně tohoto. A potom je tu Aiko. První díl ze dvou, která se v originále jmenuje Wires and Nerves, ale chápu, že by to nešlo úplně dobře přeložit. Takže český vydavatel, tedy Egmont, nechal místo názvu jméno hlavní hrdinky. Kdo znáte měsíční kroniky, totálně naprosto dokonale víte, o koho jde. Aiko je androidka, která ovšem má jistou vadu ve svém osobnostním čipu a proto se chová jako živá bytost. Takový číslo 5 žije akorát v trochu lepším těle. Hlavně to nejlepší kamarádka Syndr, tedy jedna z hlavních postav celých měsíčních kronik. Tento příběh se odehrává už zhruba třeba rok poté, co skončila Winter. A Aiko dostane speciální úkol vrátit se na Zemi a pomoct odtamtud vylifrovat všechny ty zbylé vlčí vojáky, kteří se tam ještě nacházejí. Lidstvo si s nimi příliš neví rady, takže potřebuju agenta z měsíce, který tedy by je odtamtud dostal zpátky domů. Ale vznikají tam nějaké vzpoury, povstání a sama Aiko bojuje s předsudky lidí, protože ona je pořád vnímaná jako android. A spousta lidí si neuvědomuje, že je živá a považuje to jenom za chybu v tom osobnostním čipu. Příběh je zábavný, i když víc se těším na to dokončení v tom druhém dílu. Co se mi v této knize až tak moc nezamlouvalo, byly některé momenty. Je samozřejmě trochu problém v tom, že pokud jste četli celou tu sérii, máte určitou představu o těch jednotlivých postavách, o tom, jak vypadají. A tady najednou vám někdo vnutí tím komiksem, tím zobrazením svoji vlastní vizi. V případě Aiko se to poměrně hodně povedlo, vypadá tak, jak jsem si ji představovala, ale úplně totálně mimo je Syndr, což je trošku problém, vzhledem k tomu, že je to jedna z hlavních a mých osobně nejoblíbenějších postav. A druhá věc je například situace, kdy ona tady o někom tvrdí, že je nejpohlednější muž a přitom na tom obrázku vypadá jako docela, no, podivně. Jinak styl kresby se mi zamlouval. V tomto nemám žádný problém, jenom prostě s tou konkrétní vizáží těchto konkrétních dvou lidí. Thorne taky vypadal trošku jinak, ale s tím jsem ochotná se nějak smířit. Z tohoto důvodu jsem Aiko neudělila úplně plné hodnocení, ale pořád jsem ráda, že tu knížku mám ve své sbírce a taky se těším na druhý díl, který snad už uvidíte v příštím wrap-upu. A na závěr měsíce února jsem dočetla knihu Zombies Run. Pokud znáte tuto stejnojmenou aplikaci, určitě jste uslyšeli o této knize. V aplikaci jde o to, že ona vám pomáhá běhat, a to tím, že vám do sluchátek pouští hlášky typu běž tamhle a seber tam něco, případně zrychlej, máš za sebou hordu zombíků. Tahle ta knížka je tedy merchandising k této fitness aplikaci, která popisuje, jak byste mohli postupovat v případě zombie apokalypsy. Pomáhá vám cvičit, udržovat se fit,
ustavit společenství, pěstovat jídlo, označovat domy, hrozná spousta užitečných typů. Je sice víc přizpůsobená britskému prostředí, ale cvičit můžete všude úplně stejně. Akorát vám nebudou sedět mapky. A není bez zajímavosti, že text této knihy napsala Naomi Alderman, kterou určitě znáte, pokud jste četli Napětí. Některé ty části jsou opravdu vtipné, jiné jsou takové jako, no dobře, tak si je přečtete, tipy na cvičení, na tom asi není úplně co vylepšovat. Takže je to opravdu taková fanouškovská záležitost. Tuhle tu knížku by bylo hrozně fajn mít ve fyzické podobě, protože obsahuje taky spoustu grafických zajímavých prvků, ale vzhledem k ceně jsem se rozhodla pouze pro e-book a vzhledem k těmto grafickým prvkům je nutné tento e-book číst na tabletu. Ve čtečce si to prostě tolik neužijete. Nicméně pokud jste fanoušky této běhací aplikace, určitě doporučuji si touhletou knížkou aspoň prolistovat. Je tam spousta zajímavých tipů a taky mi připomněla to, že jsem vlastně chtěla natáčet video o zombie apokalypse, které jsem neudělala. No nicméně tahle ta knížka je rozhodně skvělým návodem, jak přežít zombie apokalypsu. A to bylo pro měsíc únor všechno. A vzhledem k tomu, že zase už je březen u konce, tak vám můžu celkem klidně prozradit některé typy z toho, o čem budu mluvit v příštím videu. Mám tady další knihu ze spolupráce s knihami Dobrovský, je to Medvěd a Slavík. K této knize vychází už i druhý díl. Zatím nevím, jestli se k němu dostanu, nicméně tahle ta knížka byla velmi zajímavá. A taky se mi v březnu konečně podařilo dočíst Divotvůrce. Pardon, nekamenujte mě. Ta kniha se mi ve výsledku vlastně líbila, ale v tom říjnu, kdy jsem ji začala číst, jsem na ní asi neměla tu správnou náladu a první půlka knihy je taková podivná. Potom, když už se ten kelem trošku rozjede, tak je to rozhodně fajn. V podstatě tu knihu číst až do doby, než se objeví Kočkové verčák, byla docela nuda a mně se podařilo tedy se donutit dočíst se ke Kočkové verčákové, pokud to šlo samo. Takže se dozvíte i něco o Divotvůrci. Ale to až v příštím videu. Teď pro vás samozřejmě ještě chystám audioknižní video. Rozhodně budu ráda, když mi dáte odběr a podíváte se dolů případně na nějaké odkazy na celé textové recenze, pokud se chcete dozvědět o těchto knihách více. Děkuji za pozornost a těším se u příštího videa. Zase ahoj!